Začal si nahrávat? Ale já nevím. Mně FPSka svítí místo červeně mi svítí fialové, tak já nevím, jestli to nahrává. Jo, asi doufám. Lol. OK, a teď už takže čau lidi, moje jméno je What? OK. Fail. Ahoj, Já jsem PvP já jsem Tomás, a my jsme ze týmu PvP, a dnes budeme hrát Bed Wars, na serveru. Vplay. Jej. Skoro jsem řekl Egg Wars. Já už jsem taky chtěl říct Egg Wars. A jestli byste si říkali, proč slyšíte ticho, tak jsem si nastavil, že můžu mluvit altem a já na to nejsem zvyklý, takže já vám to střihnu a si to ještě nějak přenastavím, takže zatím... Já jsem nedal kit! Já jsem si nedali ani ten tým, ani kit. Lol, ale jsme spolu. Jsme jenom my dva. To je jedno, Zatím čus. aspoň nejsme jako modrej. Máme mapu Dragons. Já už vím, že jste to viděli, protože jsem dal střih, až jsme začali až jsme byli. OK, a budeme kempit. Kempy, takhle. Tady náklepli přidali, už je to díl, ale přidali tu takovou hustou věcičku. A to, že si tady můžete kupovat za bronze irony a za irony goldy, takže easy. Jo, a navíc tady na ostrově máme generátory goldů. A navíc si můžeme, jo. A navíc si za goldy můžeme koupit random spawner a to nám dává náhodný ty věci. Jo. A nejvíc to má šanci na gold. Což je to. Jejda. Já taky skočím do ohně, že jo. Bodej oheň. A co kdybychom tady zastavili tu lávu, co ty na to? Jo, můžeme. A je dobrý, že můžeme kempit všichni do středu her. Ale oni až k nám půjdou s enderperlama, tak ale my... Tak je vymlátíme. Meče a... My vymlátíme, protože si tam Efekty levelu PvP. Ano, my se tam vymlátíme a já už mám jenom půlku životu, tak bych se mohl najíst. OK, tak já už mám na jeden random spawner. Jo, já ne. Jo, já bych si vlastně mohl koupit ty irony a tak, ale irony. OK, tak teď vidíte, jak vypadá random spawner. Prostě tady máte 20 sekund a odpočítávám to a dostáváte každou sekundu náhodný item. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Alach Akbar. Já se asi, no tak to, ježišmarja, já to asi zase tady u nás, protože já už jsem skočila se do lávy. Prej 3, 2, 1. Alach Akbar. Já umřu na oheň. Lol. Tak vyhoď všechny itemy. A vidíte, že fakt se to tady vypočítá. Mně zbylo 1,5 srdíčka a zrovna vyhodil ty všechny věci. Lol. Když tak skoro všechno slyšíte u Toma, protože já, jak se znám, tak zapomenu držet R-ko. Takže... Já nám to tady zase zastavím. Nepište mi na ten Steam! Tak jo. Já si myslím, že jsme už... Střihni to, Toma. Jasně. Takže to jsem blbec. Pan PvP na chvíli bude APK a já tady zatím nahraju a já se spadnu dolů, co jsem původně nechtěl a to je jedno, zase tu lavu tady zastavím nějak, prostě to je jinak nepůjde. Vidíte tady, to je to celý bílý much. No tak to jsem si koupil, gold. Jeden. A vlastně jsem... Zase. Ještě
chci říct jenom, že vlastně budou nahraný oba dva pohledy, což pokud budeme natáčet spolu, což myslím si, že budeme natáčet možná jenom spolu, tak budou oba dva pohledy. Když tak, kdybyste se koukali na moje video, na můj pohled první, tak tady vidíte ten random spawner. Vlastně každou, jak říkal PvP, každou sekundu jedno to vlastně jeden ingot bronze, iron nebo gold. A většinou se mi teda nikdy nevydělává nějak moc těch goldů, ale teď to docela je v pohodě. Okay. Už kopíme. Ale dobře se s tím teda vydělává, no. To je pravda, musíme tady zadělat ty díry a lávy a tak. Protože snad asi jste mohli vidět, jak jsem spadnul dolů tam té díře. A ten je docela nemilý. A vidíte, jako, že už mám jako 10, no skoro 10 goldů, že? To je docela výhodný. Jako nevydělává se s tím dobře jako bronz, ale jako furt se to dá, že jo. No co tady zatím takhle nespíchá. Dám ty, zrovna hnedka první, co bylo goldy, tak to je dobrý. Aha. No tak jako vidíte, už mám 14. Pro 20 goldů. A to jenom z tohohle. No 20. 21 dokonce. A já si tady koupím, já se vlastně s tím jídlem spadnu. Takže já si tady dám další spawnery a tady si koupím ještě nějaký bloky a jdu to tady zastavovat. Teda. No, jo, tady mám vlastně postavit, bych mohla mezi tím. Jsem tu. Jo, tak já jsem tady zatím kecal o těch spawnerech a docela jsem se mám 5 těch random spawnerů, kdyby něco. Ok, lidi, jsem tu zpátky. No, pro. A volala mě mamka, s tím já nic udělat nemůžu. No jo, to se prostě tak stává, no. Jo, ale ještě jsem nezadělal postel, ale zadělal jsem teďka nějak ještě tu lávu. Kdybyste psali, kdybyste psali, že mám lagy, tak nemám lagy, jenom mám hrozně malou senzitivitu myši, takže abyste viděli, jakou mám senzitivitu myši a jakou mám dobrou myš, jo. Takhle se mi to hejbe a koukejte, na kolik to mám procent, jo. 3, 2, 1, teď. Ale senzitivita... 16%. Tam si to na 26, abyste neříkali, že se to seká. Jo, já jsem teda měl jednou, vlastně předtím jsem měl ze 20 dohromady. Ok, mám 6 random spawnerů a ono je to pak hrozně hustý, když máš třeba 20 random spawnerů, víš? No, tak jako, no, jo. Mega epické, to je. Já už jich mám 6 a už mi to docela padá, už mám 20 goldů. Jo, já měl ze 20, myslím. Jak vypadá to, jak kdyby si tam tancoval. No, to je sranda, když to padá. Jako koukejte, já už mám 20, jo. No to je, ale my třeba tady to je nejlepší taktika kempení. No, jo, no. Na těch Bedwarskách, nebo spíš na téhle mapě to je nejlepší. 33 jako. Tak já si tady koupím další pozdíky. Takže nám nehodí... 9 random spawnerů. Tohle video bude jenom o random spawnerování. Ne, oni nás pak budou rašovat. Ty vole. Koukej. Já jsem tam šel pro Irony a jenom tam vidím Toma, jak tam prostě na záchod do lávy. Já na záchodě si tady sbírám moje věci. No ale ty nevíš, kde jsou ještě jedné Irony.
Ne. Na hlavě draka a mám stack a 40 ironů. Já mám 42 goldů a budu mít určitě víc. What? Jako já si jdu koupit další další goldy, irony, Já mám 9 random spawnerů teď, OK lidi. teď mám 11. Předtím jsem jich měl 9. Já se musím najít na YouTube, jak si nastavit Minecraft normálně na natáčení, protože mě někdy štve, jak se mi to lagne. Vy nevidíte, že se to lagne, ale já to vidím až moc dobře, že se mi to lagne. Ano, a já už se tady z těch goldů a tak zblázním. Ne, mě to sem padá do díry většinou. Yeah. A já si tady ještě u toho snídám jak rebel. Oh my god. Oh my god. To kolik toho mám? Mám zase to mám strašně moc a nevím, co s tím mám dělat. Rozrůstá se nám podnik, takhle pojmenuju video. Já vím, jak já to pojmenuji video. Jsme boháči. Zkusíme celý inventář goldů. No, nemyslím si, že... Nebo ty to aspoň zkus, jako a... Já to určitě dám, já už jsem to dal. Jo? Hm? Jako teď, nebo jindy někdy? Nikdy. Já jsem celý plný inventář goldu a ještě asi 3 staky goldu leželo na zemi. OK, já jsem se ztratil. Já stojím přímo tady úplně. OK, tak já si tady koupím další spawnery. Víš, kde jsou ty goldy vlastně, viď? Goldy, jo, vím. Mám 12 těch spawnerů. Jako, já to ani nepotřebuju tolik. Já myslím si, mě tady stačí ty random spawnery. Tak jako koukej, tady jedu many. Jedu too easy, no points. Ale je blbý, že jsem si nevzal kit, že když umřu, tak mi zůstane 1/3 věcí, díky, ne? Ty jsi mi tady vykradl. Ale už mám skoro stack goldů aspoň. Kdybys mi to nevykradl, tak bych možná měl. No, já myslím si zrovna. Jo, mám 13 random spawner. Ale Tome, proč si zabíráš moje místečko? Já mám pro tebe dobrý místo, jestli chceš spot. V hlavě, co? Kámo, už mi to klesá o 5 FPS, jak tam mám pravo nahoře FPS. Jo, já mám furt 30, mě to nějak neklesá vůbec. Já mám 20. To je prostě moje dobrý natáčení. No. A nebo spíš moje Wi-Fi, kámo. Jo, mě to vůbec neklesá. Já nevím. Mám proč. stack goldů. Jo. Stack goldů. Já se tady dělám jen tak do kolečka. Já si spíš za ty goldy něco. Bo... No. Já počkám, až jich budu mít fakt hodně, protože třeba tady Ender Perla stojí 20 goldů. Jo, no to je fakt předražený, ale já mám stack a 6 Ale gold. třeba Strangeka tady stojí myslím jenom 5. Jo a dobře Greeni rushou Red. Hej, tak to bude epický fight. Red vs Yellow, ale akorát, že Green jsou 3. A my jsme jenom 2, ale my jsme větší PvP skilly, nebo aspoň já jsem PvP skilla, když nenatáčím. Možná to budu víc prostřihávat, abych to tu vypnul, když tak to uvidíte u Tomáše. No. A já tady mám strašně jako... Já už mám skoro 20 těch spawnerů, jako já mám 19. Dobrý, no. Já jenom ten random spawner položím, ale se mi tam spavne ingot, že jo. No to je nevím, skoro... Kolik jsi jich měl? Stack až 16, nebo tak, stack až 6, když jsem si A najdu kolik těch random spawnerů? 19. Já mám 23. Toho je strašně moc, já tím pomalu nebudu mít co dělat. Já si začnu kupovat, prej. Aha, tak já měl... Ale jako ono se dá dobře vydělat s tím bronzem dost. Jako jo, no. Tak já už mám skoro 2 staky, a teď budu mít 20, víc jak 20. 28. A Tak já si za všechny bronzy a tak koupím goldy, tak to si vezmu. No tak, jako ty random spawnery jsou fakt strašně dobrý. já jich mám 29. Já tady to pokládám, že už ani nemám skoro místo.
Víte na A to? když tak, kdo by nevěděl, co je Bed Wars, což určitě každý ví, tak Bed Wars je něco jako... Egg Wars. Mhm. Jestli nevíte, co je Egg Wars, Akorát, že jenom tady neklepnete... OK, řeknu vám to. Tady takhle máte postel, jo. Teď ji máme v dračí hlavě. A tu, když takhle nepřátel zničí, tak máte po posteli a už se nerespawnete, když umře. To mě jako tam... já mám 2 staky a 8 goldů, tak Já mám 2 staky a 20 goldů. OK, tak 37 spawnerů. Mám 2... Já už asi nebudu kupovat spawnery, když mám 2 staky a 37 goldů. Jo, já si už budu kupovat věci, ale furt i ty spawnery, jako ono to je, ty spawnery jsou furt jako lepší než ten normální ty normální naše spawnery na goldy, jako. Normálně tady to padá těch goldů. Tohle, kdyby bylo v normálním Minecraftu, tak asi z těch goldů to moc nadšený nebudete, ale kdybyste padaly i diamanty v normálním Minecraftu, tak by... Jo, no, mohli by třeba tohle, kdyby bylo na Egg Wars, to by bylo dobrý. Jo, no. Já se bojím, že ale budou nás už rašnout. Jo, se tě takhle s tím mečem, já jsem prostě viděl ten meč. Jo, no. A nebo hledaj to posledního reďáka kyďáka. Jo, tak já si... Takže bychom si koupili ender perly, hodili bychom je na střed a šli bychom origo ráž. Origo. No jakože myslím, jakože strenčka, spítka, chápeš, ne? Jo, a počkat, jo, tady je Infinity, jak dobrý. Já jsem si koupil ty nejlepší věci. Počkat. Čemu jsou nůžky? OK. Myslím si, že to mají ale prohraný. OK, nemluvím, protože přemýšlím, co si koupit. Jo. Tak si koupím takhle 3 ender perly, tady takhle. Jo, dobrý nápad. Ovečku si koupím. Gravity granáty dá. A není moc dobrý. Gravity granáty. Gravity granáty, já už to máme vyhraný. Já jsem si jich koupil 6. Řeknu to jednoduše, gravity granát je hodně velká svině. A je mi jedno, jestli někdo nemá rád prostý slova, prostě takhle to je. A já tak trochu Takhle killuju nooby, takhle vám to řeknu. Lol, ten Čenko podle mě bude mít nějaký dobrý věci. Nebo Cenko. No, já tam tady trochu opevním postel. Tak chci. Kámo, tak já ti nadiktuju, co mám jako ve slotu dole, jo? Takže meč, No. pou, 3 ender perly, strenčku, spítku, gold sheep, 13 golden applů, steak jídlo a gravity granáty. A ještě si kopím krumpáč. Já mám Iron Sword, Bowl, ten nejlepší, Golden Pickaxe, 2 steaky, Gold Sheep, 3 Gold Sheep, 3 Ender Perly, 6 Gravity granátů, 1 strenčka a 1 kompas. Mám dole v hotbaru. Tomáš, já myslím, že můžeme jít na ten střed. Ale já bych se radši postavil. OK, tak kousek se postavíme a pak to hodíme. Jo, no. A stavíš ty. Já? Jo, já tady budu. Kámo, doufám, že se k nám neportne Ender Perlou. Tak jako já jsem to aspoň trochu zastavil, že jo. OK. Já se stavím. Jako to bychom 100% nedohodili tohle, nic jako úplně dál. OK, já se bojím, že to nedohodím rovna. Ale myslím, jo, to by mohlo stačit, co myslíš? Jo, no, to by bylo megálně mohlo. Kámo, není tu něco jako Varda, že ti to portne domů? Já nevím, ale já jim tam hodím gravity. Se kouknout, čekaj. Ale ten gravity granát se hodí, nebo se to začne měnit pode mnou?
ten gravity granát to je, že když to hodíš, tak to vybouchne a pak se ty bloky jako levitujou. Jako kvéčkem nebo pravým, jako je to jako něco Pravím, jako... že hodíš to jako snowball. Jo, aha, tak to je dobrý, protože já jsem... A ty už jsi na tom středu? Ne, já jsem za tebou. Ok, hlavně neházej první, nebo trefíš mě a spadneš. Já vím, no, proto to jsem ti chtěl říct, že házíš první. Takže, Jo, zlatý jablíčko, to bych se... kdyby někdo byl... Jejda. Počkej, já se musím... Vidíš ty bloky? Počkej, kouknu se, jestli už mám vypitou strančku. Mám, a můžeme jít až. Počkej, já jsem si chtěl koupit ještě zlatý jablíčko. Ještě, kolik stojí? Jaký zlatý 5 ironů, to je tak slabát, to je tak k ničemu, nebo co? Lol, vidíš to? Ne. A se mi to z toho megálně laguje. Ten drak je vyplněný diamantama. No. Tak já, házím... Házíš první, jo? Já se znám s těma enderperlama. Jo, já mám jít první, říkáš. A jestli ještě vypiju novou strančku. Já si radši dám, nebo ne. Novou spíku. Dobrý, Takže jsem tam. mám strančku a spítku. Dobře, to má. A teď tam jdu já. No a ty to netrefíš. Takže počkat. Kde jsou? A kde jsou ty greeny? Kdeže jsou ty greeny? Tamhle jsou blůčka. Greeny? Adem. Aran. Já si dám zlatý jablíčko na ně. To máš... Hoříš. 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 Hořím, no, ale... Koukej, teď je trounu. Ježiš, ovce, já jsem blbec, já jsem dal místo... Ale maso. Počkej, mě to... What? Malý ovečky? Jo, no. Jako, ale to máš hodně malou šanci, že se ti spavnou malý. Ne, nemáš, stačí kliknout s tím vajíčkem na tu velkou a spavne se ti vždycky malý. Hodíme to tam, myslím. On má luk. A já mám strančku. Tak nemám. Yes, vypnul jsem ho. Mám strančku. Hele. Rašando. Bom. Tomáši, to jsem byl já, ty blbé. Aha. On do mě hodí gravity granát. Hej, tak. Ale mě něco zabilo. No, ty se zabil tím gravity granátem. Tomáši, chtělo by to, abys sem šel. OK. Nic nekupuj, kamarádko. OK. OK, Nice! Dobře ty. Tak to je automatižen vyhraníš. GG. Aha. Jaký jsem v kilech? Asi ne. Druhý, nice, GG. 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 Dáme ještě jednu, ne? Jo, můžem. Ok, tak pojď rychle. Pojď yellow. Yellowve. Je plný, prej. Tak pojď green. No, jsem tam, dobré. Počkej, vezmu si kit, jo. Já si dám... Pojď hlasovat Dragons. Jo, no, to je nejlepší mapa. Navíc ta pirát hrozně buguje a laguje se. Mě zase štve, že budeme zase s někým v týmu, že tady... Doufám, že to leftnou. Jo, no. Protože já nechci hrát s nima, no. Mě nám potom kladou věci. Ne, je tu šinubka Crazy Mike. Ne. Co je? Nice Dragons. Hej, ale kámo, oni půjdou na střed. Jo, no. Ahoj. Pojď, já to střihnem to dáme, půjdem do jiné arény, ne? OK. Pit, protože jsme Ano. jenom ve dvou. Ano, a to je super, protože my máme gold generátor, i když tu nemáme gold generátor. Proto je Hej, misi. ani se nebudeme stavět k tamhle těm ironům, ne?
Nebo možná tady můžeme na střed. Já bych tady šel na střed. Jo? Tady je to easy, tak pojď tady na střed. Já si Jo. koupit Aha, já jsem utratil všechno za Iron jeden. Lol. A jsem si omylem koupil dřevěný meč. Chceš ten dřevěný meč? Já jsem si koupil Blaze Rod. Prosím, dobře. Jo, já vím, co udělám. Já praštím Blaze Rodem a vám začnu mlátit s mečem, že jo. Jako ho zapálím, mám taktiku. Tak jdeme úplně na Teď střed. slyšíte Tomáše taktiky. Máš bloky? Jo, 56. Tak stav! Mně se to zase buglo. No dobrý. And his name is John Cena! And his name is John Cena! Dobře, No. ne? Já mám knockback i na to. Víš kam jdeme? Ne, jdeme zničit. Rašando, pojď. Jdeme zničit žlutý. To jdeme. Já šel blue. To je jedno. Ty... Jdu. To má nějaký divný jméno. Nikdo není u nás, což je blbý. No, ale žlutý nemají postav, že jo. Dobře. Ale mám málo srdíček. Ok, rašuj to dál, rašuj uteč. Hej, oni asi půjdou teď k nám, co? Tak asi bych si měl koupit něco. Hele, nějaký zelený. Ne, vlastně Green. zelený. Já ho nemůžu dohnat, já nemám hunger bar. Dělej! Jo, dobře ty. Chodil. A ještě mi hodil irony. No, tady máš irony. No, tady máš irony a já skočím schválně dolů. Já to aspoň trochu zastavím. A jdu rush. Když ráš. Já chvilku A ty počkám. jdeš se mnou. Já se musím doregenerovat. Ne, nemusíš. Nebo aspoň jídlo chci si koupit. Jak jsem to následně. No jo, počkej, já si ještě chci koupit krumpáč, tak trochu. Já mám krumpáč, pojď. Ok, vidím toho Greena, který má fire tyčku. To mám i já. A nepřežívá to, ale dal mi blbej hnusnej fire. Já mu můžu dát taky firem. No, on má ten problém, že on je prostě sám a já úplně... Ty jsi On taky je sám. sám a prostě nemůže se vrátit, takže... Ahoj týp. Jo, mě vlastně zůstávají ty věci. Já zapomněl, tak Cože? Ty Jo. jsi kid? No. Já ne. Jediný co... Easy, my jediný máme postel, pojď jdeme vypnout. Jo. Hele, jo. Jediný co se mi ztratilo, byl ten meč, myslím. Jo, jdeme ho vypnout. On kupuje stejně, jo. Aha. Aha, no, já jsem jenom přišel a jednou jsem do něj bouchnul. Tvoje pozice, nikoho jste nezabil. V kilech! Nebo jsme spíš v kilech s tím týpkem. Nedám 0 killů. Nebo Hey, dáme ještě jednu nebo ne? Jo, to dáme ještě jednu. Ok. Tady to a ne, já chci jinou map, já chci jiný lobíčko, tady budeme 4 a tady se zase postaví na to na střed, že jo. No tady budeme jenom ve 3. Ok, pojď lobby, já vám to střihnu a zatím čus! Yeah! Ok, takže to by z našeho videa bylo všechno, pokud se vám video líbilo a můžete dát like. Tým of PvP se s váma loučí a Tomáš taky. Čau! Čau!